5 dovedností, které jsou těžké se naučit, ale navždy se vyplatí. Toto video si možná budete chtít uložit jako připomínku na později. Číslo 1. Time management. Být zaneprázdněný neznamená být efektivní. Jsme zaneprázdněnější než jakákoliv předchozí generace. Prověřte svůj rozvrh a zeptejte se sami sebe. Jsem efektivní? Soustředím se převážně na věci, které musím dělat? Nebo na věci, které si moje mysl vymyslela? Číslo 2. Empatie. Můžete být nejdisciplinovanější, nejbrilantnější a dokonce nejbohatší jedinec na světě. Ale pokud se nestaráte o ostatní lidi, nebo s nimi necítíte empatii, pak jste v podstatě jen sobec. Číslo 3. Pozitivní sebemluva. Nezáleží na tom, co si o vás myslí ostatní, ale na tom, co si o sobě myslíte vy. Vybudování této úrovně sebevědomí a schopnosti věřit si, když vám nikdo jiný nevěří, vyžaduje čas. Číslo 4. Být upřímný k sobě. Ať už děláte cokoliv, musíte být k sobě brutálně upřímní, zejména v podnikání. Vždy si uvědomujte, že nesoutěžíte s nikým. Běžte svůj vlastní závod, uvědomte si to, co víte, ale buďte si také vědomi toho, co nevíte. Číslo 5. Veřejné vystupování. Veřejné vystupování je dovednost a je to aktivum, které vydrží roky. Možná se přitom budete cítit nepohodlně, protože je to dovednost, kterou se nelze naučit za jeden den. S vytrvalostí a konzistencí v ní dosáhnete dokonalosti a v budoucnu se to vyplatí. Pokud jste poslouchali až doteď, gratuluji. Váš rozsah pozornosti není tak poškozen jako u 95% ostatních mladých lidí. Sledujte nás a zůstaňte s námi pro neustálý růst.